Uplynulo 40 let od začátku natáčení jeho nejslavnějších filmů, trilogie, kterou zná snad každý. Na svém kontě má 25 filmů a 10 pohádek. Nyní slaví životní jubileum a předčasem oznámil, že s filmováním na dobro skončil. Opravdu už nikdy nic natočí? Čím se hodlá dál zabývat a co třeba ještě neřekl? Zeptám se mého dnešního hosta, oslavence, režiséra a scénaristy Zdeníka Trošky. Zdeníku, ahoj. Zdravím, dobrý den, dobrý den všem. Ty jsi tady po druhý. Ano. Ale dnes, kdy se vysílá tohle face-to-face, to face, slavíš své, já to řeknu, 70. narozeniny. Takže. Koho jste potkali, co vám to nalhali? <laughs> Dobře, 50. <laughs> já, já já vzpomenu na druhé výročí svých 35. To je hezčí, 70. ambaty číslo. Hmm. Takže jak se cítíš, jako dvakrát 35 letý, 35 letý? Ne, já vám něco řeknu. Helena Růžičková říkala, tady vevnitř mě je pořád 20 ale tak karoserie jde do prdele. A je to velká pravda. Jako já pořád se cítím, že jsem teprve nedávno vyšel z FAMu a pořád začínám. Zdeňku, na který okamžik ve svém životě nikdy nezapomeneš? No těch je hromadů. A nebo první okamžik, který si vybavuješ jako miminko, jako dítě. Je něco, co si pamatuješ dodnes? Co? Jako miminko. Bydleli jsme na návsi, v domku hned, který přivíhá k hřbitovým vratům v Hošticích A v podstatě to byly takový, jak bych to řekl, tam se moje maminka přivdala z horního konce vsi k troškům a děda, babička, prababička, otec. A tam bylo vokínko, tam se měl takový kutloch, jako nahoře na půdě, který šel přímo na hřbitov. Ale. Takže já jsem se díval z toho okna a teď tam byly spousta těch litinových křížů ještě a ty kalíši tam svítily svíčičky a tak dále. A byl takový strašidelný, takže já jsem jako, když potom jsem rozumbral, tak jsem si četl uh, Erbenovu kytici, kde nás odběla, lampa ještě svítila a lampa ještě hořila. Protože můj dědeček byl hrobník. Aha. Takže já, když odevídali hrobku, tak já u toho musel asistovat, aby viděl, jak to tam vypadá. na ty křivé, je e, Moje jedna babička, ta e, jako vyžínala srpem trávu mezi hroby. A druhá babička, ta zase zalévala hroby přespolním. Protože pod Hoštice spadaly ještě další čtyři obce, takže... Uh, aby ty kitky neuvadly, tak babička pořád teda s kropáčem a s vodou a lidem, lidem prostě uh, hroby. No. Takže já jsem takový hřbitovní kvítí. Já jsem zjirá na hřbitovní. <laughs> ty jsi z toho někde neměl noční pomočování ne. a nějaké hrůzy? Ne, ne, ne. Nikdy a navíc ani dneska můžu říct, <laughs> protože já všechny ty neboštíky tam znám. Polovina mě jich hrála ve filmu. Mm. <laughs> polovina je z rodiny, protože můj otec i moje matka jsou ze stejný vsi, takže to bylo otcovo příbuzenstvo, mačino příbuzenstvo. Že celý jsou vlastně vaše. Tak. Tak když to zjistili filmaři, jsme tam filmovali, říkali, to by se mělo jmenovat Troškovice, protože to samá ta samej strejda, no tak jako takhle to tam je, no. Kelišová jim to vysvětlila tenkrát velice dobře, říkala, my jsme tady všichni příbuzní, všichni kolem dokola, podle toho horčení, naše matka vaší marce nesla hovno na loparce. no. Tak to takhle vysvětlila a, a všichni byli spokojeni. Ty jsi před 40 lety tu svoji vesničku velmi proslavil. Asi nejvíc jako režisér, jediný režisér z Evropy, někdo asi takhle neproslavil svou rodnou ves. A drtivou většinu těch občanů si tam aplikoval hezky. A vlastně ty si netočil film, ty si jenom natočil to, jak to vypadá. <laughs> Dodnes ti to někteří nemůžou zapomenout. No, jedno je třeba Kelišová teta. To byla Marčina se Střenice. A ta si vzala tondu Keliše, což je jako... E, taky bylo takové jako vzdálenější příbuzenstvo. No a teta říkala, ty jsi mě dál, já přijdu doktorovi a on řekl, nebo s někam a vy se jmenujete Kelišová. Kelišová! Kelišová! Takže to s tím měla prostě taky svoje, svoji polizajníci s tím jménem. No ale opravdu musím říct, že všechny ty babky tam, těch hošic, byly poprvé v životě před kamerou. Navíc oni se nestyděli, protože mě znali od dětství. Od dětství jsme tam hráli divadlo, měli jsme tam ochotnickou scénu, jak dětskou, tak i dospěláckou bylo to úžasný, pořád jsme něco nacvičovali. Ke každému výročí začínalo to masopustem a končilo to Vánocema. Zase kolem chlapa pořád. Moje dožia, moje a veře a, dožínky a všechno tohle. Takže to bylo strašně příjemné, aby jsme byli pořád permanenci. No a tebe znali, to je jasné. Ale herce, kteří tam hráli, neznali. Ty taky viděli poprvé v životě. Jak Živý. se k, živí konečně z televize. Jak se k ním chovali, jak k ním přistupovali? Neměli ostek před něma? Já jsem požádal ty herce, aby se k ním chovali opravdu velice jako přátelsky. měli, což se stalo. Takže z nich okamžitě spad takový ten ostyk nebo tréma a tak dále. A když jim třeba uh, ružička holky, pojďte sem. No tak jako tím pádem už to bylo v pohodě. No. Proč ten název Slunce, Seno, Jahody? To tě napadlo? To ten je krán... evokace léta. Aha. To je evokace léta. Slunce, Seno, a krásně voní. No a Jahody, to je přece velikánská letní dobrota, a lesní nebo teda na zahradě. Měl jsi víc variant z toho názvu, toho filmu? Nebo já to už ne? No původně, mhm. původně, já jsem totiž počítal, že s tímto příběhem budu absolvovat FAMU v pátý ročník. A to si napsal jsem si senát už ve druhém ročníku. A jmenovalo se to ta naše vesnička Česká. Aha. A tenkrát režisér Podskalský natočil film, který se jmenuje ta naše písnička Česká, tak aby se to nějakým způsobem jako ne, nepletlo, tak jsme to potom pro, přeměnili na slunce seno. Ale ten, ten, scénář, jako tenkrát, jako celovečerní, jako, ne celovečerní, ale tenkrát ten absolventský film, Měl mít 55 minut. Mm -hmm. To bylo předpis jako za školy. No a my jsme to potom rozšířili na těch 87 nebo kolik to má teď. Ale to natáčení nebylo jednoduché, o tom jsme se už bavili. <těk> ne všichni ti přáli, mnozí tomu filmu prorokovali záhobu zánik a nikdo se na to dívat nebude. A dneska po 40 letech, kdykoliv ten film běží, nebo ty filmy běží, dokonce televize, když chce zvýšit sledovanost v létě, tak změní z týdne na týden vysílací plán a nasadí trošku slunce sena. Tak co na to říkáš? No tak jako je to pravda, tenkrát, když jsme měli takzvanou novinářskou projekci slunce se na jahody, no tak to bylo hrozný, tam na mě jako co se si to dovolili natočit za, za výsměch socialistickému dnešku atd. a tak dále, to všecko. No a tam se děli zapšklí takový ten nenávistný eh... lidi, kteří nikdy snad žádný kontakt s vesnicí neměli, protože by takový takové kravě nemohli říkat. A já jim někdy tak víte co dobře, pojďte. Sejdeme se tady třeba za tři roky, a řekneme si, kde bude můj film a kde budou vaše námitky. Jestli ten film u diváků propadne a nebudou na něj chodit, tak se vám hluboce uklodím, omluvím a žádný filmy točit už nebudu. No, vrátím se domů a budu sázet stromky v lese, protože jsem z rodiny, že? A budu v klidu a v pohodě. A no vidíš, to bylo uplynulo 40 let pod natočení toho filmu a ten film opravdu znají pořád A pořád v těch hošticích jsou davy a davy lidí. Takže seš vlastně takový průvodce, neplacený. No, no, samozřejmě, když byla paní, paní Keliška, teda paní Švecová, byla naživu, nebo i paní Pilátová alias Konopnice, tak prováděli ty ty turisty po vsi a ty z toho byli úplně hotoví, protože tam s nima byla opravdická Kelišová, kterou znali z toho filmu a ona najednou tam stála před nima a podepisovala, podepisovali se jí a fotili se s ní, takže to bylo úžasné pro ty lidi. Ty, to byli z toho úplně hotoví. Úplně stejný, jako když potom vozili dětičky na výlet na, za, Eliškou do Mlejna. Tam u Bavorova, jak byl postavený ten, Mlejn, ta kulisa, tak tam jezdili jako školní výlety, mateřské školky, první stupeň a ty viděli opravnickou Elišku. Čerta, vodníka. E, hoštěce se hodně změnili na tu dobu. No, tak. Jako vizuálně, samozřejmě návěsy tam pořád, domy. Kdyby si s těma stejnýma hercema, kdyby nezemřeli mnozí z nich, natočil ty filmy dnes, tak by byly asi úplně jiný, že No, samozřejmě po revoluci se ten život rychle změnil, můžu říct, že ty lidi, který svazovali ještě takový ty sousedský, mm. přátelský a rodinný vztahy, ty pomřeli a ty mladí, co tam jsou, tak ty už je úplně jiný život. Navíc ty baráky se prodali, mají to lufťáci zaplať pámu za to, protože ten barák žije dál, popraví ho a tak dále, ale už nemají ten kontakt s těma lidma jdou třeba do hospody s nimi, ale aby tam byla nějaká taková, řekl bych, rodina, vazba, tak to tam není. Ty jsi uh, před těmi 70 lety, když jsi se narodil a pak si rostl, tak si byl prý velmi hodné dítě. Do školy se rád chodil, učil jsi se, v první lavici si musel sedět. Takový šprt. nebyl, Je. nebyl jsi úplně běžný dítě. No tak asi ne, no. <laughs> to, Protože takových dětí moc není. Protože musím říct, že já jsem školu miloval. Já jsem školu miloval dokonce v, v oprázdninách mezi čtvrtou a pátou třídou. Jsem si 30. července připravil tašku, Pená, všecko tohleto. Nebo 31. už jedu druhý den do školy, bude prvního. A maminka, ale prvního srpna. <laughs> Máš je ještě měsíc prázdniny. A já jsem řval, že chci do školy, že už žádný prázdniny nechci a tak dále. No, Ale jako já jsem strašně rád čet, já jsem se naučil číst velice brzo, už v prvním třídě jsem čet a jestli to tedy můžu říct, tak tam začal jeden můj první můj zločin, ano. který jsem spáchal. A moje maminka pracovala jako zdravotní sestra na pionýrském táboře na Kubově Huti. Tenkrát žádná televize nebyla, nám tam promítali Filmy na 16, takže já za ty dva měsíce, za ty tři běhy, co byly, jsem viděl třikrát Krále Šumavy a, a Partizánskou stezkou a tak dále. Ale měli tam o dobře zásobenou pionickou knihovnu. Já jsem tam objevil právě knížku... České pohádky Jana Drdy s mm -hmm. ilustracemi Josefa Lady. Já byl úplně blažen, já jsem to čet pořád dokola, měl jsem obrovskou radost, že ty pohádky jsou dlouhé, že dlouhou dobu budu s těmi představiteli toho kterého příběhu. No a pak se stalo, že když jsme potom jeli domů, tak já jsem tu knížku stačil do kufříčku od odvezl jsem Malý zloděj. Já jsem se s ním nemohl rozloučit. Nemohl rozloučit. A pak jednoho krásného dne maminka něco vařila, babička se dělala u stolu, něco tam krájela a tak pomáhala jí a povídá, ten náš Zdeneček je tak hodný, podívej se, on tady sedí, čte si, čte si a zatímco ostatní děti lítají, po vstě dělají a lotria. Maminka se takhle otočila od té co to čteš? <laughs> babička, no pohádky. Maminka, to vidím, ale jaký? On tu knížku v pionickém táboru na Kubovce. A babička říká, no bože, mají ukrát někdo jiný, taký má nájde neček, no. Jo, to byla taková velice, velice tohle. No, maminka říká, tu knížku vrátíš. Pamatuj si, tu knížku v létě vrátíš, protože jsme tam byli několik let, takhle, jsme tam jezdili. No a příští prázdniny jsem ukradl krásu nesmírnou. <laughs> to byl soubor pohádek. A tohle si vrátil, nebo se zjistil? No, a pak vám do dneška doma. No podle ní jsem natočil asi tři pohádky. Jo. Takže kdyby zde někdo trošku jako malý kluk neukradl knížku, tak by možná nevznikly některé pohádky. No, tak asi tak je, no. <laughs> ne, to, a to ještě mělo pokračování. Co? Maminka se zlobila a babička jiká, neděli se vyspovídáš hezky, pan Farád bude mít radost, že máš krásný nový hřích a ještě dostaneš svatý obrázek, jo? No a dodí si pro prostě sešítek hříchů. Měl jsem takový sešítek a tam jsme psali ty hrozný hříchy, co jsme jako měli. My jsme potom četli v před to, spovědnici. Nadával, neposlouchal, nechtěl se určitě, nechtěl jít polívku, to prostě takový samý hrozný věci. <laughs> tak jsem přišel s tím sešítkem a babička říká, sebral, ne, ne, sebral, ne, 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 jinak, jinak, jinak. Krat, ne, ne, ne. Vzal si knihu pohádek jako památku na pionýrský tábor na Kubově Huti. To není hřích přece, ne? No. Aha. Ty k těm pohádkám máš velmi blízko, tak jsi jich deset natočil. Jakou máš nejradši z těch svých? Tak každou pohádku, kterou jsem točil, jsem točil rád, protože kdybych kdyby se mi nelíbil, tak bych ji netočil, jo, samozřejmě. Já nic, Takže nikdy, a to způsobem zaťukat, nikdy se mi nestalo, že bych musel točit nějaký mimo prvního filmu. To mě byl dán scénář, který odmítl asi pět režiserů přede mnou, a to byla bota jménem Melichar. Takže to je taky 40 let. To je taky 40 let, to bylo 40 letos to je 40 let od premiéry. Ano, ano. A tak jsem se potom dohodl s paní autorkou scénáře, paní Janou Knitlovou, jestli si tam můžu nějaké věci upravit, protože, jak se říká, režisér má tři nepřátelé. Děti, zvířata a sníh. Hmm. Roztočíš něco ve sněhu, ono je to od pole do to jsou věci. A ona říká, ale to byla potrábená, co a říká, ale dělej se s tím, co chce, jak už to je jedno. Tak jsem si tam nějaké věci přehádal, opravil a upravil a No, ale on měl obrovský úspěch ten film. Já mám daní asi 18 nebo 19 cen domova i ze světa. No jasně. Z té ze školy, že samozřejmě i z ní jsme museli stříhat nějaké věci. Taky se to nelíbilo soudruhům, na ministerstvu školství, hlavně těm soudružkám, ty byli hotoví. Říkali, no to není možné, to ukazovat, jak se tam ty děti chovají, to, to. A druhý zase říkali, to je ještě krásný, se chovají daleko hůř ve skutečnosti než tam tom filmu. No, takže takže byl boj, muselo se tam stříhat do toho taky, no tak jako taková byla doba. Ty jsi ale ten film natočil na podzim ano. za běžného provozu. Ano. Se neumím představit. Protože ta základní škola Bítovská tady v Praze ano, není ští... úplně malá škola, že jo? Jistě. Takže tam lítali ty děti a ty učitelé. No. Točili jsme první natáčecí den, byl 11. října 82 a končil 15. listopadu takže za, za měsíc, v podstatě, jsme to natočili, za plného provozu. E, Učitelé nám chodili, jako vycházeli úžasně vstříc, pomáhali nám, tak dále. No a pokud si můžu na něco vzpomenout, co bylo jako strašně fajn, tak to byla školní jídelna. Ale? Tam jsme chodili na obědy a já takový nadšený všežravec jsem si tam vždycky pochutnával na všech těch jídlech, který jsem si pamatoval ze svých školních let z volínské kuchyně, tam taky vařili skvěle teda. No a tady, tady akorát jsem je ranil paní kuchařky, který mě přinesli na talíři krupičkovou kaši. Aha. A tu já nepolknu, protože pro mě krupičková kaše je velký škraloup. A jejda. <laughs> a já škraloup polknu, tak pustím oč i trůzek, říkám. Jako to, prostě nejde, jo. A teď já říkám, ne, to ne, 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 to vůbec nemůžu ani vidět, odnete to pryč. A oni si, myslí, že si dělám srandu, já pane, no co vám dáme? Já hm. no nic, no. A nebo mě udělíte volský voka, to mě, tak ona mě lidi <laughs> udělali, měli dát čtyři volský voka, tak jsem se, tak jsem se na a bylo to, takže krupičkou kaši. Takže pět režisérů to odmítlo, ty jsi to přijal, dostal si 18 nebo 19 cen, ten film se dvakrát, třikrát za rok reprízuje pořád velmi oblíbený, vlastně Regina Řendová, tehdy Zahradníková, ano. to byl její velmi slavný film, ale na ten casting, nebo casting tam dělali dvě děvčata, Veronika ano. Kánská a Petra Pišová, ano. který tam teda neprošli, ale tobě prošli ve slunci seno, že? Ano, já jsem měl potom na tu Lámkovou, na tu Mundénu, z té třídy, třídy, tak jsem měl tři. Měl jsem Miladu Štýbrovou, která to hmm. nakonec hrála, No a pak jsem měl Petru Pišovou a Veroniku Kánskou. A když jsem za půl roku připravoval obsazení filmu Slunce se jahody, je, já nemusím dělat vůbec žádný konkurs na ty holky, když já je mám ještě z Loňska, tak jsem za telefon a zavolal jsem jim, že tady se nedostali do boty, tak budu hrát v jahodách. A byli úplně nadšení a hráli to skvěle. Já to dneska řeknu, Petra Pišová vycházela z deváté třídy, a Takhle mladá víc. byla, jo. Cože? Takhle mladá byla. No a Verunka Kánská byla o rok starší. To už byla na prvním ročníku gymnázia. 15, 16. Vypadali teda starší tím pádem. Ano. <coughs> všude. Ano, vypadali všude. to mě spousta lidí nevěří, že teda není možný, že to korta milu nás oskody, no jasně, no. že která už měla teda opravdu byla vyvinutá tak že, že, jí byl 15, vůbec nevěřili. Co? Máš s těmi, obzvlášť těmi dětskými a mladými herci, nějaký kontakt dneska? Martin Šotová. Čas od času někomu napíšu, třeba k svátku, nebo narození nám a tak dále, ale abychom se scházeli, tak to ne. Málo kdy. Není čas. Mm -hmm. Není čas. Ty, já jsem tady zmínil teda ten tvůj věk, dvakrát 30, 35, což je důchodový věk. A říká se o vás, důchodcích, neuraž se, že furt nemáte čas, tak co děláš? Já nedělám nic oni musí teda, oni mají rodiny a mají děti a mají vnuky a tak dále, tak lítají jak zvěsílí. Já ne. Já nedělám vůbec nic. Na tom důchodu je úžasný to, že nemusíš dělat. Že nemusíš. Nemusím. Můžu, když chci, ale když nechci, tak nedonutí nikdo. Ale ty nechceš. Já nechci, já žiju velice skromně, mně stačí vejce, rajčata, rajčatová šťáva a houby který miluju teda a jsem spokojený, jsem spokojený. Čtu, jim, spím, tloustnu a jsem naprosto spokojený. Nechá se si opravit obě hrobky, my máme obě dvě hrobky v Hošicích, otcová rodina a mačina rodina a jsou takhle jako za sebou. Uh -huh. Takže jsem říkal, že to nechám dole prokopat a budu mít hrobku jedna plus jedna, to taky každý. <laughs> Hele, ten humor, který máš celý život, pomáhá ti i v těch složitějších situacích. Obrovský, obrovsky. Musím říct, že jsem se to taky hodně naučil od Heleny. Mm -hmm. Ta byla úplně nastartovaná na to stejnej, na stejnej tónině jako já a přesně všecko, na všecko ona se dívala z nadhledu a všemu se dovedla vysmát, jo, samozřejmě. Ač ten život neměl úplně jednoduchý. I když neměl vůbec jednoduchý život, tak to pořád brala takhle. A myslím si, že ty lidi, kteří mají tu schopnost se vysmát všemu okolo sebe a sami sobě, no tak se jim žije dobře. Ale některý lidi, kteří to neumí, je jim mě líto, protože ty musí mít opravdu teda strašně smutný život. Já kolikrát tuhle zase jsem jel metrem, já jezdím metrem, protože to je nejrychlejší po Praze, a tak se ráno vlez do toho metra a koukal jsem na ty lidi a říkám si, bože, je to možný že se tolik lidí narodilo s nastraným ksichtem. <laughs> <laughs> to je hrozný, ty vejdou do toho vagónu a mi do těch mobilů všichni teda, a nebo takhle koukají, no to je strašné. Ty nemůžu mít žádnou radost ze života. Co to by dělá radost ze života? No, spousta věcí. Že je jaro, Konečně. se trochu zbrzdilo, ale dobrý. Léto, slunce, Uh, Seno jahody. Já, no, ale prostě pohoda, po letní pohoda. Tenhle. Ty jsi letní, jarně letní člověk. Já jsem, že? ano, ano, ano. ano. jsme Na podzim ne. země ze mě stále melancholik a zimu prospím. To jsem prostě medvěd, který zaleze do brlou, do nory pod pařecem říkám a hotovo. A to teda opravdu protrpím tu zimu. Ty jsi zmínil Helenku Ružičkovou, což byla tvoje, naše společná, ale tvoje veliká kamarádka. Asi největší, nejbližší. Příští rok je to 20. největší let. Největší ano. svého času. Největší herečka, nej, nej, nejširší ano. herečka v ano. Evropě. Ano, věc, ja. Příští rok to bude v lednu 20 let, kdy ano. odešla. 4. ledna, Když odešla, uh, bylo to jako kdyby odešlo kus tebe? No, v podstatě, ale víš co, já měl ten pocit, zase jsem tu měl nějaký výcvik. Že ona neodešla, že ona odjela na chalupu do Slatiny a tam je, a že příští týden volá. Hmm. Takhle jsem se k tomu postavil a ono e, to funguje. Hmm. Jakou ti dal nejcennější radu do života, třeba? Z ničeho se. <laughs> Vím, že samozřejmě měla jisté nadřazené schopnosti, občas věštila. To byla část. Tobě děc. vyvěštila i co se natáčení týkalo, ty z tomu nevěřila, ono to klaplo. Ano. Ano, ano, ona opravdu. My jsme točili slunce seno a pár facek a bylo 15. srpna. A my sedí seděli na tom dvoře a čekali jsme, až vyleze slunce a jaká Helenko, já se zblázním, to nenatočíme. Podívej se, máme ještě půlku scénáře natáčet. A máš 15. srpna. A ono lilo. Ne, zrovna nepřišlo, ale přišel mrak seci na slunce, no a to prostě nešlo. A ona říká, prosím, když jsem kus papíru, tak si ten scénář. <laughs> ona začala počítat. Řekla 1. září, poslední klapka. Řekla, no, 1. října, ne? Teď <laughs> říkám 1. září, je poslední klapka hotovo. 1. září ve 20 hodin a 44 minut padla poslední klapka filmu. To mám v tom scénáři napsaný. Neuvěřitelný. Ta byla neuvěřitelná v tomhletom. A všechno, co ona vypočítala, tak to se stalo. Viděl jsi někde potom, proč to tak je, že měla tyhle... Ne, já jsem to nesudoval. Ona taková byla, tak taková byla. Třeba, on tak to tady říkat, abychom si nekazili, příjemný den, ale ona ona prostě třeba pomohla policajtům najít ztracené e, lidi. Hmm. No ale ona byla opravdu v tom tomu neuvěřitelná. A to byla takzvaná bílá čarodejnice, ona se vyhýbala takovým tím kejklům, který by mohli zavánět černou magii, to vůbec ne, to ona nebrala. Ale kdo byl její výborná kamarádka, a to byla ještě větší čarodejnice než Jelena, tak to byla Úžasná slovenská e, hlasatelka Elena Galanová, mm -hmm. Nádherná dáma, která uváděla e, koncerty Pražského jara a nějaké takové ty věci. To byla úplně taková snová. A já měl to štěstí, že jsme spolu natáčeli tenkrát takový e, medailon úžasné pěvkyně operní, která opravdu se říct klobouk dolů, paní Magdalena Hajošiová. Tak já jsem z ní dělal dvakrát takový dva, dva uh, ty medailony a čekali jsme, nám se pokazil kamerový vůz v lednici, takže jsme s tou Elenou seděli v tam v místní restauraci, zatímco oni jeli do Bratislavy pro jiný vůz, tak jsme se na asi tři hodiny času a ona mě pojala, pán, teďka povedz, jaké kdy ke, jste se narodili? tak jsem mi to říkal a teď ona počítala taky a řekla mě věci z minula, ze současnosti a z budoucnosti. Já na ní koukal jako ty lít. Všecko, všecko, co řekla. Ona byla dokonce zvolená za evropskou vůdkyni bílých čarodejnic. To se taky neví. Byla úžasná. Paní Elena byla úžasná. Když se ještě vrátím k té Heleně, tak ty jsi s ní točil několik filmů, pak poslední vlastně byla Kameňák dvojka. Ano. ano, ano. Tušil jsi v tu dobu, kdy se v týně nad Vltavou točilo, že je to poslední ne, je to role? Ne. Protože ty, ty věci, které v sobě měla, ty rakovinové, tak ty zmizely. Hmm. Ty lékaři z toho byli úplně na věci. Ona opravdu měla takovou sílu v sobě a zůstal tam jeden nádor, který se zapoudřil. A ty lékaři říkali, že počkej ještě chvilinku, pak ho teda vyoperují a bude klid. Ale i tu Helenu zradili ledviny. Hmm, hmm. Ona zemřela na celhání ledvin, jo? takže vůbec ne na tu rakovinu. Yes. Uh -huh. Ale Helenka byla, Helenka v tomhle tom byla úžasná, ona měla obrovskou vnitřní sílu, ona prostě si že to bude takhle a hotovo, tak to bylo. Říká se, nebo mnoho se toho napsalo, o slunce seno a vlastně, že mělo být pokračování slunce seno u foni, Které no to se... jsme být takový nápad, že by se udělalo slunce seno u foni, Jsme tam měli tu úžasnou paní plánovou. takže vymyslíme něco, že přiletí do zelený mužičkové a s kamarádí se s babkou v posteli, sedí na té pelesti, jak vždycky byl ten kohout a vymýšlejí bejkárně. Přivádějí nejenom rodinu Škopkových, úplně jak do Pomikova, ale celou vesnici, protože měli hrozný alotria. No a končilo to tím, že teda ty muzičkové si odvážejí babičku Škopkovou i z postelí do galaxie jako vzorek lidstva. No. Ale pak už tomu. Potom proč? Protože začali ty lidi umírat. Mm. Začal, zemřel Mirek Zounár, zemřel eh, tříska, mm. jako manžel Heleny, Zemřely ty nějaký babky okolo pana Faráře, zemřela Kelišová, doktor Kája. A kdyby tam nebyly tyhle, ty, figurky, které ty lidi měli rádi, tak jako si myslím, že už by to nebylo ono. No po 20 letech přišly babovřesky, taky trilogie z jeho českého venková. Když na to koukáš s odstupem dneska, tak máš z nich radost? Obrovskou. Mně psal jsem někdy, že troška se zbláznil, protože na ta vesnice je prázdná, tam nemá žádný kompars. Tak jsem říkal, tak se jděte podívat na vesnici. Jak dneska dopoledne. vypadá vesnice, no? Jak dneska vypadá. Všichni ty důchodci sedí doma u televize a koukají na seriály. Na té vesnici nikdo není, to je ten for, jakože jo, uh, vyšel jsem na návez a tam nebyl nikdo. Sedla jsem si k internetu a tam byla celá vesnice. Jo. <laughs> to je přesně vano. Děti ve škole, dospělí v práci a ty důchodci, kteří vysedávali dřív takhle po těch hlavičkách a, a po těch tohle, tak ty všichni koukají doma, jsou zavřený doma, koukají na televizi. A je to. My jsme kolikrát, jsme hledali nějaké místa natáčení, tak jsme jezdili od baráku k baráku, zvonili jsme na ty lidi, aby jsme potřebovali nějakou radu, kam se máme dostat, nebo kudy k tomu místu máme dostat. To bylo neuvěřitelné. Ty vesnice jsou mrtví. I hoštice? I hoštice. Uh, neměl jsi ještě připravený náhodou nějaký scénář do nějaký další trilogie, protože jsi měl Slunce seno, Kameňák, Babovřesky? Já s tím číslo tři, uh -huh. takže já to tady zopakuju, třikrát Slunce seno, třikrát Kameňáky, prosím vás, zase, na moje jsou jenom první tři. Kameňák 4, 5, 6 a dál, s tím už nemám vůbec nic společného. To opravdu jako uh, psali jiní scenaristi, režírovali to jiní režiséři, byť mě pan Pavel Pásek, producent, asi dva a půl roku přemlouval, abych v tom pokračoval. A ne, ne, už ne, ne, stačí tři a hotovo. A byli tři babovřesky, třikrát. No. A ty jsi řekl loni nebo předloni, že zdrá, finito, konec, zvonec a. a už točit nebudeš. Nerozmyslel jsi? To. Nerozmyslel jsem, řekl jsem konec a to přišlo samo. Poslední záběr filmu pohádka zakryté pírko. Stál jsem na schodišti zámku Veltrusy a z nadhledu jsme dělali poslední záběr, jak princ s Aninkou jdou takhle od kamery k tomu, k té fontánce uprostřed ty zahrady a tam se políbí a jdou titulky. A já takhle na to ukážu, říkám, tak, poslední záběr, poslední můj film, end Las Vegas a hotovo. No. Co bylo za tím rozhodnutím? Nevím, to nějak samo. Samo to přišlo? Mm. Jakože v nejlepším se má přestat? Tak, tak, tak. A už psali nějaký bulváry, teda to mě říkali lidmi, ne... lidi. Zde někdo říkají, je vážně nemocný. Má Alzheimer, je vážně nemocný. No, protože, jste... protože jinak by tak pruce neskončil najednou proč by, že jo, jo, No tak jsem, tak jako jsem se k tomu musel spát, ne? Prostě člověk má mít tu sílu, musí uvědomit, že je v nejlepším přestat a hotovo. Takže by nikdo tě nepřemluvil. Ne, přemlouvali mě, aby se točil, dokonce i tu čachickou paní, kterou jsem měl celý život připravenou podle románu Jožení Žánského, na nic mě nenachytali. Ani v divadle operu žádnou, ne, ne, ne skončil a to. A čtu ty knížky, které jsem si nakoupil za života. Jak říkám, už se kolem potuluje ten Alzheimer, ten dědek zlej. A tak musím rychle číst, abych nakonec neskončil u Honzíkové cesty, abych ji teď Ty jsi zmínil Čachtickou paní, tak před časem tvůj kolega Juraj Jakubisko zemřel. Když natočil ten svůj film Bátory, ty jsi upřímně nebyl moc rád, jak to vnímáš dneska? No pak byl ještě jeden, jeden to byl pan Šimandl, mm -hmm. který žije v Americe takhle. Ten taky natočil, ten to natočil jako první, ale to byla spíš taková, on to sám říkal, to bylo takový Bčkový, jakože tam byly takový víceméně lesbické scény a tak dále, aby to bylo, mě pro nějaký třetí svět nebo tak. A pak to natočil Juraj a Juraj ale říkal, já nechci točit tuhle tu legendu romantickou, ale žánský, já jsem šel po, po tom, jak to mohlo být. Mm -hmm. Jenže to mohu udělat jako dokument. Mm -hmm. Ale lidi, kteří četli a znají tu čaky paní a tak dále, tak čekali, že tam budou to mučení těch holek a že tam bude ta koupel v krvi a tak dále, a ta železná pana. A byli takový zklamaný, co to tam jezdil polívka na, na Bruslích a na na skateu. No, dobře, no každý režisér má svoje vidění, každý režisér, má svůj přístup k věci, takže jako proč ne? Takže Jurajovi by bylo odpuštěno? No já jsem se na ně ani vůbec nezlobil. To zase napsali nějaký bulváry, jakože jsme na kordy, vůbec to byla pravda. Protože jsme se slyšeli, povídáme si o tom a on říká, jo, ty chceš dělat tu, toho Nižňánského, no tak to, no, dokonce se mu dali, dokonce četli ten scénář, ale eh, on říká, já chci dělat úplně něco jiného, já chci udělat takovou, jako, rehabilitaci šachtické paní, a tak dále, no. Protože tam byl vlastně boj o majetek. Mm -hmm. Ona byla jedna z nejbohatších vůbec šlechtičen celého toho Uharska tam. Jí patřilo asi 7, 30 hradů. Ona nebyla žádný ořezávátko, teda, Alžběta. No a nakonec to skončilo tak, že měli na ten její majetek zálusk, jak Vídeňský dvůr, krále Matyáše, tak Ostřihomský arcibiskup Forgáč a tak dále a další a další. A dělali všechno proto, aby tu čechtickou paní nějakým způsobem dehonestovali, srazili na zem a sebrali jí ten majetek. Takže je možný, že legenda o největší masové vražetkyni všech dob je, byla jenom legenda? Že to zatím byla takzvaná politika? Ale tenkrát ty lidi měli jako úplně jiný vztah ke svým poddaným, protože to byly jejich v vozovkách věci. Hmm. To byly jejich, co oni měli, tak, tak, tohleto, tak když se jim zalíbilo, tak je prostě mohli zpráskat, zavřít, zničit a tak dále. Navíc její manžel byl, byl obávaným vojevůdcem proti Turkům, říkali mu Černý Bek, jakože ten se s tím nemazal, ten prostě zajal nějaký Turky a hned je nechal u, u, uřezat hlavy a tak dále. A to násilí bylo víceméně jako Samozřejmě tenkrát. Navíc otec a matka Alžběty Báthorijový byl bratralen se sestřednicí. Mm -hmm. A jejich rodiče byli taky bratralen se sestřednicí. A v tom rodu už byl zna, byly známky sadismu. Tak no, no, to degenerovalo. Tak... Až mm -hmm. se to prostě jako setkalo v postavě té Alžběty Báthorijový. Ona byla velice přísná na ty a zlá na ty, na ty služky, a z toho vzniklo tohleto, že ona několik ji asi umočila, zabila, jako, ale nebyly to žádné stovky, byly to jako tak. Jako. Když se ještě vrátím k tvému dětství a k tvému životu, tak pro tebe nejcennějším člověkem v životě byla tvoje maminka Růženka, kterou tak. já jsem měl šanci poznat a neznal jsem hodnější, vlídnější paní. Už nějakou dobu mezi náma není, tak kdybys měla nic zavzpomínat. Moje maminka byla taková, ta dobrá duše, který jsem dával prostě čísty náměty, taky když se přečetla poprvé scénář k filmu Slunce, Ceno, Jahody, položila <laughs> Braille na no, taky si tam všechno psát nemusel. Ona se poznala v té Škopkové, táto smrděli nohy a chlastal pivo a já s mým bratrem Pavlem, my jsme byli ten Jiříček. Yeah. My Jsme museli furt jíst ty králíky, že jsme museli dlišet, když je stahovali. bylo no, šílený, teda. šílený, šílený. A jako ona byla velice noblesní, taková velice slušná dáma, moje maminka. A když jsme točili slunce, tak ta Helena bydlela u nás, ležela v kuchyni na kanapě, povede vřejný okno a tam kouřila eh, z okna. A maminka takhle seděla u stolu a říká, víš, Halinko, je to jedno, ale neště zde poznal. To byl tak slušný kluk, ten vůbec. <laughs> <laughs> nemluvil prostě, no, a ty si ho zkazila. A aby si se neposrala. <laughs> Klasik. Jo. Takže takhle, no, maminka byla účastná, to byla taková opravdu ráda četla, poslouchala muziku a tohle všechno. A, a byla taková... Byla na tebe a na bratra Pavla hrdá, že se vychovala dva jako slušní lidi, který... Byla přísná, ale spravedlivá mm -hmm. a měla v nás radost. Za mě i z bráchy, protože brácha je neuvěřitelný, nejlepší bratr na světě. Mm -hmm. <laughs> My jsme... Jak bych to řekl? Já jsem pořád ležel v knížkách, až mě vyháněli, abych se šel proběhnout po vsi, a jeho zase honili po vsi a domu <laughs> domů a šel číst a on čet, nikdy to nedočet, malého Bobše, a takhle nad tím brečel. A ty se zase padaly, je ten papír, ten se krabatil a já jsem zase brečel, že mě tu knížku zničí a tak dále. Na druhé straně zase já neumím ani vyměnit žárovku divné. Jo? No, pojistky, žárovku už vyměníme. Pojistky nebo nějaké takové věci. On je neuvěřitelně šikovný. On spraví všecko. Ale hmm. úplně všecko na světě. Tak každý nemůže umět všechno. Takže on to je velice pracovitý, jeho manželka Zdena, jako Bojničvagrová, taky, to je velice pracovitá, to je, to je neuvěřitelná myčurinka, jak se říká. Oni pěstují na zahradě všechny možné zeleniny a, a tohleto, a, protože mají, máme dvojčata od jejich dcerky starší, takže máme kluka a holku a oni pro ně pěstujou jahody a rajčata, okurky, papriky, předkvičky, kerlu, všecko. Takže v dnešní době, kdy je to ještě o to víc dražší, ano, tak, to je ne, má jednak ano, bio je a je ne, jednak, je jednak, u vás. No a co tatínek? S tatínkem to nebylo úplně vždycky jednoduchý. Tatínek byl svůj, to byl samorost, ten opravdu byl jedináček a taky teda babi, babička, ona náležitě rozmazlovala a stranila mu tak dále tak táta byl takový v tom On měl dobrý jako úvahy, jako mm -hmm. on uměl odtypnout lidi a tak dál, ale v podstatě jako rád pivo, rád cigarety, což se mu taky stalo nakonec teda jako osudným, protože on měl cukrovku. Mm -hmm. No a nám to vůbec neřekl. No, my jsme to dlouho nevěděli. Protože ty, ty léky, který mu dávala ta doktorka, tak on hodil do, do záchodu a bylo to. On to nebral. A měl to pivko. On věděl, že by potom nemohl kouřit a nemohl pít jako alkohol. Je. Pivo. On tvrdý alkohol nepil. To jako jenom to pivo mu chutnalo. No a ráno stále ještě jednou oko zalepený a už měl cigaretu v puse a, a lahváč. Jako, jako to, jako to Ale... Byl velice družnej, oblíbený ve společnosti, to byl neuvěřitelný bavič. Můj otec. Ale... Ale byl svůj, prostě matka se kolikrát jako snažila ho přivez na takovou tu, aby se zpamatoval. Mm -hmm. Neměla to s ním lehký. Tvrdá palice, no. Tvrdá palice byl můj otec. A... Neměla to s ním lehký, dobře, že ne. A vy ani jeden vlastně s bratrem nejste po něm, ale spíš po mamince. No, po mamince, ano. ano. Ty máš k alkoholu, k cigaretám odpor? Já jsem nikdy nekouřil, nepiju alkohol, nepiju pivo, nepiju kafe černý, Teď už ani ne, nedělám ty směšné pohyby, protože už taky <laughs> proč 70 let se unavovat, Maria vůbec. Takže, takže, a bratr taky, bratr prostě taky tu a tam si dá nějakou sklenku se švagrovou vínka, já vždycky od něco dostanu, tak jim to přivezu a, a oni, aby se to neskazilo, tak si vždycky tu a tam dají, třeba večer sedí na zahradě pod pergolou a, a dají si dvě třeba červeného a, a jsou spokojení, ale jako já alkoholné. Ne. Takže nemo, já moje oblíbený pití, to je rajčatová šťáva a za druhý lák z vokůrek. Aha. Lák z vokůrek miluju, to musím, všecko vypiju, všechny ty láky, kde se zůstane, to vypiju. Rajčata, vejce, já jsem spokojený, no. A cholesterol v pohodě všechno? Naprosto v pohodě. Naprosto v pohodě. Tak nás lékaři varují před nadměrnou konzumací e, e, vajíček a podobně. Není to tím, tou kombinací vejce a rajčata? To je možný, no. To je možný. Jednou jedna taková dáma, byli jsme na nějakém takovém, já nevím, co to bylo za ochutnávka italských vín, co tam mm -hmm. byl pozvaný. Tak jsem se začal podívat, to mi závisí. ještě, ještě Hanka Číšková a spol. A já jsem přišel malinko pozdě. A tam nikde nebylo volné místo, akorát u stoličku, kde se dělala taková paní. Ale ta byla byla. Tak To nepovedla rodiče. <laughs> tak se za ní holka, ty si se nepovedla. Hmm. No nic, no. A tak se dělá, tak se tohle to. A v tom přišel číšník, jako jak si dám víno, když je to okutnávka vín. A prosím vás přinese mě, přinese mě nějakou nevím, kofolu nebo nějakou takovou tohle. No takhle mě kukarka, ale víno tady, já, paní, já víno vůbec nepiju, alkohol nepiju. A ta paní doktorka udělala. A pak říkal, jestli nechci kávu, já, já kávu vůbec nepiju. A paní doktorka začala mžikat a tohle koukala mě, pak promiňte, prosím vám, jste vy vůbec filmař? Já pan, no tak, <laughs> proč? No vy nepijete, nekouříte, e, protože po to, že kolega, že se bude kouřit, já já to No já se z vás úplně na věci, to není možný. Máte vy vůbec nějaký, nějakou neřest? <laughs> já pan, jistě. Nekouřím, nepiju, ale sežeru, na co přijdu. To je taky na mě vidět, jo? A nejradši mám rajčata, to jsou metráky rajčata. A ona říká, jo, takhle, vejce, nejdřív vejce, ano, nejradši mám vejce. To jsou metráky, vaje, co já s za ten rok. A ona se viděla a se říká, a co cholesterol, pa? Co na mě podívejte, takhle vypadá zdravý, chodící, spějící se cholesterol. Tu mě píchla se střička do prstů, vzala mě to, já vůbec žádný, žádný to nemám. A ona mě říkala, a můžu se vás ještě zeptat, já poprosím. Máte rád rajčata? Ono říká tomaty. má a rajčata, a tomaty. A já říkám, ano, moc a, a, rajčatovou šťávu piju. Ano, to je ono, protože ten ty rajčata jako obsahují nějakou, nějaký toho hajzla, který žere toho ošklivýho cholesterolu. cholesterola. cholesterola no. tě, Zdenku, že v tom svém krásném věku, poženaném, kvetoucím, že nemáš někoho velmi blízkého. že ať už když to není rodina, tak je to někdo, kdo s tebou sdílí domácnost, Jakým kdo přítele, je blízký jako jako Nevadilo to? ti to někdy, ne. nebo myšlenka na to, že až jednou budu starý, kdo mi udělá čaj? Víš? No v LDNC, <laughs> to řeknu, v LDNC, nebo v domově důchodců, to už všechno vymýšlení. ale no tak. Ale no, no tak. Je to tak, že to musí vzít, Třičku, jak to jde? Všecko má svůj čas. Všecko má svůj čas. Takže já se dostával do takového toho předkrematorního věku, jak říkal pan Brodský. A tam jsou prostě ty věci, které jsou normálně normálně. Tak jo, já jsem rád, že se rád probudím. No, trošičku začíná ta prostata. Takže já třeba dvakrát za na záchod. Mm -hmm. To mě teda jako opravdu nebaví, to musím říct. No, ale nic s, s tím nenaděláš. Na, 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 mm -hmm. Takže vlastně ty jsi spokojený člověk, i když no. sám. No jistě. No tak já mám pořád okolo sebe davy lidí. Já před utíkám, já se zapírám, prchám do lesů, Protože tuhle ještě mamka byla a kolega, který prodává tam suvenýry, na nás si říká, že přijeli dva autobusy důchodců a ženou se tam k vám. Tak já jsem vzal košíček a letěl jsem zadem přes zahradu do lesa jako že jdu na houby. A oni u nás, to, to neví, co se děje, že to je, já nevím, demonstrace, jak vypukla revoluce, jsou davy lidí. A naše mamka koukala z okna a oni paní Trošková, je doma pan režisér a ona říkala, ne, ne, není. A on ale je, ale je, my to moc dobře víme od toho pána, co tam prodává ty suvenýry. Mamka říká, no on doma jako je Hošicích, ale šel do lesa na houby. Ne, my vám nevěříme, protože vy ho schováte, schováváte a zapíráte. A tak maminka musela mít mobil, zavolala mě a já jsem nahoře vyšel na, na, na kraj toho lesa a takhle mávám na ty lidi. A, a ty lidi dělali. <laughs> tak jsem musel seběhnout dolů a 70krát jsem se vyfotil. Podepsal. <laughs> a bylo po houbách. A bylo po houbách, by Baví to po těch letech ještě? Protože je řada tvých kolegů, a už režisérů, herců, kteří se nepodepisují, nefotí, s nikým se ne nestýkají a když je někdo na ulici osloví, tak prchají. Ne, to mě nevadí, naopak. To je pro mě, to je pro mě ten český lev. To je pro mě ten český lev, protože se vím, vím, nebo to vidím, že tu práci, kterou jsem udělal pro tyhle lidi, tak došla svého naplnění. Že ty lidi jí vzali, že se jí těší, že jí znají z paměti ty filmy a tak dále. A že opravdu, kdyby se jim ty filmy nelíbily, tak nebudou jezdit do Hošic, jo. Mě to znají z paměti. Zrovna včera, když jsem přijel do Prahy, tak tam přijeli nějaký lidi z, z toho, z východního Slovenska. Zahranič. A pak tam byli ještě nějaký další, potom přišli po nich a ty byli od někud ty byli, nějaký dva pánové přijeli a ty byli od někud ze severních Čech, jo. Tak tam pořád jezdí lidi a v letě to je hrozně to opravdu jako tam je narváno v Žicích. Když jsi takzvaně skončil s tím herectví, nebo filmařinou, tak s tou hereckou branží filma, filmovou, pozoruješ určitě současný herce, malý herce, Existuje tady někdo, o kom se může říct, že to je budoucí Helena Ružičková, budoucí Stala Zázorková, budoucí pan Brodský. Ale jsou, jsou, samozřejmě trotičku jako podměněné podobě, ale já měl to štěstí, že jsem mohl pracovat s Lucí Polišenskou, v hmm. pohádce za to tady bylo nedávno. Jo, teď jsem, teď ji sleduju v tom seriálu. Zo, kde se mě moc líbí, ale tam hraje spousta ještě dalších mých kolegů, který se měl třeba ve filmu, nebo to byli osobní přátelé, počínaje uh, uh, Dadunkou e, a končí, já nevím, kam tím, uh, Gránským, Davidem, že tak dá, a který hrají tam toho hajzla, ale hraje ho skvěle, taky jsem mu <laughs> to zavolal. A takže mám, z nich velikou radost. Mm -hmm. Takže zrovna Lucie Polišenská je takový typ Heleny Ano, Růdčkovi. Ano, ano, ano. ano. Já jsem byl tenkrát navrh, když dělali Loni v Karlíně dělali uh, ten muzikál. Slunce seno. A já pak tak v té Lucku a ta právě jako nějak nechtěla nebo nemohla nechěla se jako takhle brzo stylizovat do té Heleny. Mm -hmm. Tak mě, když mi řekli, že tam jsou, tě, že tam jsou tady, ty dvě hlubeňourky, tak tak ježišme, to tady Gondíková. No, tak potom jsem s tím vám mluvil a říkal jsem, holky, jako i kdyby byly připlit trošičku, já vy, to musíte, to musíte dohnat tou prostě rázností a tou hubou, no. Takže v obě dvě, jak Iva, tak i teda Adél, byla, byly skvělí. Takže se ti muzikál Slunce se nelíbí. Nebo, no, no. Skvěle udělaný, skvěle udělaný. To, ten Toniček, uh, Toníček, procházka, který to režíroval, měl úžasný nápady a jsem velice spokojený. Ty jsi sám dělal muzikál jeden, Janka Ledeckýho. Jo, to už je taky víc. Šel bys ještě do nějakého muzikálu? Ne, Někdy už? Ne, po mě potom mě volali jako Karel Svoboda a další a další, uh, Michal David a takhle, abych jako jim udělal, protože te, ten Hamlet měl tenkrát asi 700 reprýz, jako jo. A je, pane, to, já, jsem tam byl jenom, jako, abych jim vytrhl ten zpátky, protože tam se něco pokazilo. A já jsem se znal s tím Petrem Pečeným ze filmování. No tak ten mě tam jako říkal, takový prosím mě nám se to takhle nějak poškobrtilo. No tak jsem to udělal, ale s tím jsem skončil. Napsal si dvě kuchařky. které jsou beznadějně vyprodaný, tak zde něk troška nechystá třetí a nebo paměti. Co? Ne, žádnou kuchařku psát nebudu, protože dneska je těch kuchařek milion. V televizi je tisíc pořadů o vaření, tak ten ne, to vůbec ne. Tam dokonce dvě nesu kamarádce. A e, paměti, koho to bude zajímat. No máš co říct, a jsou věci, které třeba se nedají říct takhle, ale dají se napsat. Dají se napsat, ale kdo to bude číst? těch pamětí, jako všichni píšou paměti, No ne. Nechystáš se něčeho? Zatím ne. Zatím se ještě mladý kluk, až budu, až budu v důchodu a se stárnu, tak možná na něco napíšu. A napsal jsem jako <laughs> závěť, takový hezký štip, říká pán. Všechno odkazuji sousedce k větušce kterou nikdy nebolela hlava. A manželce zanechávám paralen. To je přece krásný. To nádherný. No. A druhý Ford taky se mně líbí. Pan, mám doma obálku, do které dávám vždycky 10 korun po milování s manželkou. A pak ji na vánoce na, na koupím nějaký hezký dárek. Letos dostane asi Fidorku. <laughs> to úžasné věci. Když se ještě vrátím k tvým pohádkám, tak princezna bude slavit 30 let. Je to neuvěřitelné. Ano. V roce 1993 jsme točili, jsme točili první díl. Takže letos to je 30 let. Je to neskutečný. Neuvěřitelný. O tobě vím, že máš i výtvarné schopnosti a prý ten mlín, který se postavil u toho Bavorova, tak se stavěl nebo vznikl na tvůj návrh. Ano, já jsem ho namaloval, no jistě. No. A později jsem se dozvěděl, že tohleto jeho české baroko, ano. kterým se proslavil Jakubo Bursa, takže to je můj příbuzný předek. je neuvěřitelný, protože, protože on si vzal Rostal. Z strany babičinu sestru, no, tak nějak bych řekl. A ta se jmenovala Randová. Randová. A Regina Randová. No, tak víš, to, to nevím, jestli jsme příbuzní nebo ne, nějak, nevím. Kde. Ale eh, ta se jmenovala, on byl třikrát žena, tý hmm. Měl asi 13 dětí nebo kolik, Bursa, no tak to není divu, tenkrát byla žádná televize, neměli co dělat po nocích a svítilo se jenom svíčkou, <laughs> takže, takže byli šikovní jinak, ale ano, ten Jakub Bursa si vzal a dokonce v roce 1800, já nevím kolik, si bral v Hošickým kostele, si bral nějakou mladý fundovou, tehlejší vesnice, No a tak to byla jeho první manželka. Mm -hmm. Takže u nás máme takový věci, že dvě sestry si vzali otce a syna. Byl táta a syn. Aha. A seznámili se s těma těma dvouma sestrama a vzali si je. A jedna z těch sester byla matka mý babičky. Mačiny strany. <laughs> Complication. Co má to nevěřitelný. Zdenku, uh, budou nějaké oslavy tvých 30 dvakrát? Ne. Ale já to nesnáším. Nikdy jsem to neměl rád. Slavili, a to mě udělala produkce, padesátiny, ale jako já neslavím narozeniny, svátky, Vánoce, Silvestry a tak ne, to nemám rád. A nikdy ani jako dítě se to neměl rád. Dostal jsi nějaký blbej do, dárek? Což Dostal, Dostal jsi někdy blbej dárek, že to nemáš o to rád? to nejde, <hým> ale já vůbec nemám rád dostávat dárky. Aha. Mě to zavazuje. <hým> já mám takový blbý pocit, že se musím revanšovat. No, uh, protože si říkal, že mm, nemáš žádný uh, takový jako negativní věci, že nekouříš, nepiješ, uh, nepoužíváš žádný jiný podpůrný prostředky, nemoderní <laughs> člověk, ale sežereš, na co přijdeš a miluješ tu rajčatovou šťávu, tak bychom si dovolili... Ježíš Maria! Aby nám neuschnul... K těm no, ty jsi, no, přátelé, <laughs> tohle to mě na týden. Hlavně ti Zdenku přejeme zdraví, děkuji. zdraví, zdraví, no potom dle určitě. Jak říkala paní doktorka, určitě ty rajčata pomůžou Ani, kvůli těm vajíčkům. A jsi pořád šťastný, spokojený, usměvavý a ať ti to minimálně dalších 50 let na tom světě baví. No, tak stačí takových 45. <laughs> no tak ať... ať, ať děkuji, ty, ty zlatíčky. A hlavně zdraví a jsme rádi, že jsi přišel a, a užij si to. Děkuji, děkuji moc. No. Tak to byl náš dnešní host. Zde něk troška. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.